No čo ty debil, on už ostrojí tri raz mu písku plány aut. Nie? Nie. Už dva raz mu písku plány aut. Přestíháme to? Tak potom pojďme si. Se bolo tak nefak.
Jasne, vieš to dobrý. No však, ale prečo to spravil Gabo, však to sa nedomal. Ten je Gabo, to tento. Naťo. Nervózne. A ten nikdy nevěl v nám, co to čistíš, co to čistím, třeba. To mi šupáš. Že tě znal ty důvce, co? Neznám. To mať, už je zle raz tam, raz vládom sa hádol trasu, pekne, už Peťak vyčal, a dostal žiť takú šmišku, pekne rôzne, ja zvyčal. Vládom je. Thank you.
čekávat do útoku na takový poslední krizi. Kdybyže byla furt 0-0. Dobrý. Je bardzo dobrý, ne? Zdeješ. Taky ho pochválím, tady to plánu, ještě se dá pod fotiku. Co ta peťka dobrý. Co to? Tam hore Joži, Joži. Tak víš. Já vidím, že máte Matěj, že jo. Tak nic, co nemá. Vyhecovat jich. Matěj, když bylo to tak blízko, teraz platíš. A je fajn, aby bylo jich zmyšlenky. Tady hrajou do paní. To už išel za paskorek. A to jak běžka začal. Prvý dostal Borko Majak. Chtěl si, víte, pozrám na sladký. Pojď Majak. Ačko, nevím, že nám tak je lepší. Možná i výsledky, ale nevím. Neznam, či je. Ale může být, na výsledkách může být. Ustupil nebe, ale. Hrajme, Modri, dáme gol, hrajme! Oj, oj, oj. Slabšie, dá, on nezná, nie. On myšiel, co dobre prídal. Slabšie. Rajme, Modri, nevadí, rajme ešte, rajme! A pozbudme a rajme! No a cože sme o tom vedali Joža dovol? Taktické strenie. A teraz sme, neviem, možno sme vlasy vláze. Keď nič. Gabo, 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 Gabo! Dobrá. Aj, aj, aj. No. A to bylo ťažko, to bylo. To neznam, jak mohol zrobiť. Tiež neviem, čo by sa robil. No, čo teda mohol zrobiť. Poď hore. Tu by sa ti mohol objaviť, zdávať. A čo mohol zrobiť? To len by páni. Dobre oko, že naj! Vysoko na hlavu! Ej, odborníci. Hlava! Pekná. Pekná.
Ne, dáme hodně bauty, kolonka, ne? No, to už mám jenom. No. Penalta. To se změnilo. Čeká, daj mi červenou. Dej mu druhou. Ach, že to chceš, to čisto penalta, to zmasuje chada. Ne, daj. Ale mají pan nepíšu. Co se změnilo, kde to bylo? Tak zrazu středu i zrovna penaltu. No to, hej, Valdo se bere. Tak jsem se zvědavý. No to je zvědavý, tak přiblížím mu. Když se doma mohl potom řeknu. Bude nikdy tak máš. Dobrá. Červená. Neverím. A ještě zasáhl proti útu teraz. To se na červený. Teraz sa presne ukázalo, že je tu dobrý osoba, a pani dobrý, aj tak na neho pýtajú, že pláni. A ešte, asi, vidno, že zblúba. Bude skúšať. Rajme modri! Ne znam.
Neznam. Jsme horší pri jakto to. Když já tak do bojstva zrovím, tak má spíš díp šimi. On neznáš taky pijatry. Neznáš taky. Je taky už kus podobě. To furt to vyčení pijat. Ty vole. Dobrý. Dobrý má si. Ale oni chceli, aby babiak išiel do... Na prstopera. Ale na tých častí zrazu nevykole už. Začalo. Oh, tak to už nemohlo skončit v smyslu. Ty už je ukončené? Píšo. Ty už se začalo otrhnit. Center point. Dobrá. Hej. Vyba zvolen, než bod musí dať ještě jeden. Bereš na to seminále? Čo? Bereš na to seminále? A to je, ne? Čo bola to konzum, mám už teraz. Aha, a jak je? Ide Pauli, aby sa Pauli aj Sonča. Aha, ok. To bude brať auto, čo by dvaja, čo bude. Pivo. Pauli ani nové sexuva! Ľudia, ujom mi teda bude. Kto? Ujo mi teda bude za sámkom, aj môžem vám to bude. Už teraz na troch šance bolo, aj fanci šance. To sa snadí nezá, aj to ešte. Malo sme pred stopera. Pred stoper, no. Pred stopera, ale Rajme, modrý, pozbudme sa, Rajme. Dobro. Rajme, modrý, poďme, Rajme. Výborne. Ešte jeden gól, nejsem to dobrá. A je znaš, on taký futbolár, ja. Bo to na kameňu všinek bol ište. Si videl spolovské hrysko, kedy? No, neznám, hrysko to bylo. Dobre, dobre, otoč! Ten kontakt spadol. Chlapci, každý máme hráča, nesmie byť voľný hráč. Volno! Si bol taký srdciar. Srdciari. Musí byť voľný hráč. Jano, kľud, kľud, kľud! Počkej, kým sa vrácaš Iske. Výborne! Dávaj hore, dávaj hore! Výborne! Miro, máš za tebu! Od paret. Oloma, daj sa kola! To sú lídry, tam budú. Dávajte! Benčík, dávaj!
Tak ten už nemal ani loptu, Gabo, ten dal šmik na neho. To ten jak mi bylo na mě. A já to tak Gabo je to. Hej! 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 Z prostého hráča dáš mi vlastného, tak bude nemajú kýho dať. Franka si šumí za kričo tam. Dobre, nevadí, Jozef, nevadí. Ono ten. Dobre, Jožko, oto. Už to stredať znovu. Je menej strany, že by s Gabom už nevadil. Se za kozačka byla toto. Skozo a zase to předlouky. Ještě v tom nějaký kecky. Je splaška. No, pojďme centra. Dobré. A co se chtěl to si vyhrát? Stále tady budu muset sedět. Šetřím o další. Je to kopný tatu a bude stavka. Bereme hráče! A co jsme tu přišli? Dajte kola, kurva! A co jsme tu přišli? Angel z Gimbal, máme to tam tak bavit. A co jsme tu přišli? Po karty, aspoň. Kata na grifu. Rajme, modrý, rajme! No, už aj na izjedno. Ne, ne, ne. Já to slyším. Pomož, dávaj!
Gabriel, Gabriel, Gabriel. Jo, to čo si, to co zkušeno dělá? On Gabas nevíděl sprintovat celý zápas. Čekaj! A on si koušil před vrnu. To je bůh. Ale mají fajn klub, to je. Ne. Ještě ne vidím, proč to bylo. Ale ore, ore, lopta, ore! Přeskoč. Překy stopy. A šupe. Hej, co mu také vysoké ruce? Dobré, Gabo. Joj. Chlapci, skok! Hej! Švízel! Co chtěli? Čekaj, nikdy má nebo to si chcel. Takže jste rožel offside písky. Joj, Gabriel. Pozor, pozor! Dobre. Dobre. Ale už Gabriel nikdy nezavíval. Gabriel ještě raz a on už skáta. Počkej na nějakou kartu. Ticho jste žili. Dobře, když od dva raz kone nás chtěl. Dobre, dobre, ukludni to, nechaj tam! Goli! Jsem dva raz prema starý šalý za to. Máme čas. Jak tam ten vlastný na ňou vypadne? Ljubně. Jo, jakýž... Skout. A ne si jde. Centruj. Centruj. Dobré. To dám, chvíli. Tak chci. Presně tak. Oni si na rozhodcu pladu, že to si zašel vyžadí rozhodcu. Až ty máme hráča! Prvá. Krásná. Hej! Gabo. Maj, maj. Dám ti kdy! Kurva! Ej, má spadnu se. Ne, my se jak to nechal mít za sebou. Nie, Vlado to hovorí, že je pravo, že boli kona, ale neviem. Čo, na čo nemal ani dosť?
pěkně. Kipujem, že budu zvládat kolik kolenů, ale... To tak jde do toku určitě. Ne, ne. Tak tomu dajeme. Parky, nebudí. To je 9, to je 9. Aha, makíš. A já jsem nebudu. Já jsem tě všel jiné kvídlo. Hova! Dávajte na stůj! Kurva! Dajte kola! Dávajte! Treba ho vystředat! Už podpojit. Na to jsme to přišli. Ferry, už podpojit. Už podpojit. Dávajte kola! Dobrá podpora, ne? Sama zde jsi skoro dobrý, takže vidí. Kofejn. Ech, zkušil. Čekaj. Pokaví. Psi vele. Taký strom byl postavil. Napadaj, Sončo, napadaj. Sončo, joj, ty pane, kýka. Kýka na to. Čistý. Dobrá, Sončo. Už pýtajú. Radujem sa. To je ich mysl. Radšej, když sa veru. Som ho nepocenil. Či! Koho nechá? Či! Mě poradí, to jsme tam bude střídit. To mu má střečivé tak. Co zkušnou? Bomba dopredu. Sančo, Sančo. Ne? Či! Oh, naučí písko. Jak se naučí písko? Dirino! Dirino! Zkušaj písko. Dirino! Dobra, písko. Dirino! Dirino! Dirino!
prostě Poma je jediný vlastně tým, co si by zasloužil být v naší lige. Jedino! Už je popláš, jo? Jedino! To tam vydrží. Ne, Ryšového mě věc nikdy. Já jsem uvěřil, že to točí. Ale kdo je? Smrcači, divino! Divino! To se zachorí, chorý člověk. Švýcaci, divino! Já nevím, že zašpanu ty vám, to není možné. Už to nechci ješka. Dobrý, dobrý. Živý caci, no. Hej. Tam hore kopec. Nechyť se pojít. Tam nepůjďte dole. Tři vole. Švýcarci, Didino! Čo, kolik je on jméno má na hebrejsku? Či ne? Kurek. Všetí má jména? Ne. Stopem. Tak chvíli, co jsi. Oni to neprošli, co za. Hlava, kolem, kurva! No, no. Pedám, pedám. Iz, ne, prosím. Švýcaci, ty lino. Dobré, dobré, dobré. Pánu zapiska toto. Neříkaj pánu zapiska. Tady to jak všichni. Modrý, hrajme, hrajme, modrý. Hrajme, kurva. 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 Hrajme, asi nie pamiętam. A však starý Ujko, nie? Ja zavadím, ale však dologie, nie? Ale keď sú ono... Ja myslím, Memorial. Že Memorial. Má rovná tým ihrisku, nie? Ak sa je tým ihrisku, to je kúka, nie? Ale šajniče! Bogozek! Bogozek! Šajniče! Bogozek. Kde je tam volej výroze? Cipa na to šadňáci. Hrajme modrý, hrajme ešte modrý, hrajme! Nechci, že to polové sú možná všetké jedna rodina. Však tu máš tam rodinu Genčovce. Však tu keď sa kriča Genčov, to je to všetko. Čeká, všetko. Polka týmu. Už som ťa poď spadne. Ale toto je všetko, ale to je všetko. Ještě tak ještě jedno jméno. Dej na šifre. Oh, Gabo. Švýcaci! Jedino! Švýcaci!